Nějaká, no, spíš tě to oživí, ale jakože za hodně dlouho až. Já počkám, co si vyberete, kdo to na mě zbyde. A dobře, tak. Do prdele. Když je Varden nemůžeš, ta ještě není asi dostupná. Pacha, už nemám moc času, jak si vyberte. Má to já potřebuji mít znavec skoku. Tak to pouznám, když tak. Ale vyber si už jako dáble. Mikko. Kaj, že Arta si jde. Já si vezmu... Sylvanasku. Dobře. Jsi koupil si první lightning teda. No. Co to? Ten kněz, ten nebojuje. Ne, ten z toho si můžeš kupovat toho healing potion, nebo spíše healování a manu. No tak a můžeme kupovat jakoby společně. To healování pro všechny a ta mana taky to doplní všem, takže to koupí jenom jeden. Lidi, chodí to do hlavy. Jsem si nevzal heal, takže bacha, nevzal heal, ale bacha. Chyba, ty jsi nevzal heal? No. Ty jsem zaskrknul, ty vole, já jsem... To je docela bad pro mága. Nebo pro healera teda. Jo no. Kouboj si musel koupit heal. Haló, chci mi volat. Ty heal, protože jsi vepředu Miku. Co mě se takhle zabíjí? Oni tě zabíjí. Já chci kupovat heal, já nemám prachy. Někdo koupil heal tam nahoru. Ha. Mrtvá. Jo. Hele, Skystone. Hele, musí stík ty titan. Ten je ale na inteligenci. To docela brzo padnul ten skon. Já to dám tobě. Kurva. No zdá se mi to, nebo nás tamhle Blade zabíjí ze zadu. Co? Co? Váze ne. Dobrý, si to cajku, že mám. Proč mě to futefuje, nebo co to je? Oni tě trafujou. Že ti zdám až halucinace. Já viděl určitě Blade, že mě trefuje. Já tě nemůžu trefovat, když jsem s tobou asi ne. Můžeš, ale... To asi ne. Ty, ty vole. A potřebuje tanky, tak kupujte to někdo. Tu manu. A mě ty vole bráníme úplně na píču úsek, vy máte být v tom úzkém prostoru, vole. No, nemám manu, jo? Já taky nemám manu. Proč my máme být v tom úzkém? Protože aby se na nás nemohli dostat na rangery. A nemáš být nahoře, na tom kopečku? Bez tak oni na mě projdou, vole. Já tam nemůžu vylíst. Tam na mě, jak to? Já když tam vylezu, tak nemůžu pak healovat. Jak to? Jak to? Nevím. Zkus. A Miko, ty běž ještě kousek níž a vy dva běžte k němu hlavně, jo, Blacky a to. Možná půjde. To je lepší, ne? Kratě trošku do mě jdou, no. Že jsi mi to seklo, jak jsi... Kurva, prý, co je? Lak. Na internet. Špatný host. Kik. Kurva. No jo, Dabel má nejlepší postavu toho, co jsem měl předtím, ne? No, ale má... Špatný host, jo, Miko. To 100 kilo nemá, jak ty jsi měl 60 tady. Protože zase tady jsou dva agilťáci teď, jo? Ne, nebo tři, vlastně. Měli to chráně. A další Skystone, který to padá nějak hodně. Ach, Double umírá. Jdeš skupit a Double. Další použitá tyčka. Až mám dva itemy. Vole zase. Zdrav. Heal. Půjdeme ještě na armor. Pacha, už jdou další. Už jdou další. Teď boss. Já hned první zmáčknu heal tady, jo. Ale Mika tady má... ...bojáčka. Jo, jsi summonový. Tak se objeví, tak použiju ten heal. Daj. No, to je vlastně kalkuzát, tyjo. Kam jdeš, Mikuláš, tyjo? Nevíme, chci se podívat, kde je. Potom Keltuzárovi budou první eventy.
Kam jdeš ty, Blade? A za to můžu, že jsi tam rozběhla ta kráva. Ty skeletoni. A nejdobrý si tady nafarmit prachy, za ty skeletony jsou prachy, ne? Ale tak ono nás to pak samo posune přece do toho eventu. No ale když zabiješ ty skeletony, jako jestli si nafarmíš prostě prachy. No, ale mám pocit, že pokud... Ty vole! To sakra. Ještě jsem mal ty vole, ale zabiju. Jo, 30 goldů pro mě. Nemám manu. Ne. A chci ten item ohnit. Já nemám revive. Pípnu v tom eventu, ale nevadí no. Chci ho skočit rychle koupit. Já nemám prachy na ní. Ne, všechno jsem dal Ravenovi, všechny itemy na manu. 185 jenom. Ty Skystone hlavně neprodávají, jo, ty jsou důležitý. Já je nechci prodávat. Ty jsou důležitý na ty epifighty. Akorát nebudu moc říct ty kdo ještě. Co to sakra začalo chodit? Ty furt. A ještě 20 potřebuju, no tak. Jednu 20. Nechte mi nějakou 20. Dobrý, ne, to je 10, ještě jednu. Dobrý. Co máte? Ty vole. Mě chybí 15 goldů na item. Co si dáš, někoho zabiješ, ne? Asi koupím stejně asi Anchorage. Udělám Blacky. Radši jsem skoupil on. Není Blacky nahoru na záchodě. Bože. Jo. Ale bojuju. Už je tady ne. Koukuju. Spalování je hrozně silný. Aspoň na začátek. Jo, já jsem Batman. Ta mana se dá taky kupovat v tom obchůdku. To bude event, ne už. Teď by měl za chvíli boss, ne? Ještě jeden. Ještě jeden boss, vlastně ještě Mal'Ganis. A pak až event. A mě bacha jo, bude to chtít koupit tu manu teda. Jak vy, já na tom taky nejsem moc dobře. Mám 127. Z 800 jako. Ale kdo dává essence auru? To dáváš ty Raven? Jo. Ta essence aura zvyšuje regeneraci. Jo, já vím, ale já jí mám jenom na prvním levelu zatím. Ještě není boss. To třeba taky manu, no. To je mi peněz. Koupil manu. A potřebujete heal? Jo, já potřebuji heal. A sešlu tady tam. Jo, dobře. To jsem sakra láduje všechno. Už se mnou najty. Už to lepší. Ne. Ne. Gang. Jo, lápkav to slytal. Už dobrý. Přišel jsem od cestovky, no. No píče, šlo Gang. Dovejte si bacha uši. Já bych koupil heal, co vy na to? Ten je brutální, ten spíš toho a to se. Bacha, už je tady. Ty vole, laguju. Nevím, lag akorát. Laguju jaksi. Já taky. To Blade dělá ti to. Blade, ty vole. Ouuu. Takra. Nuspal. Já taky. Ten je trochu sil. On uspává toho, kdo mu dává nejvíc damage. Někdo už umřel. Už jde zam. Co? Někdo už umřel. Vydrž, ale... Ten kokot ma zabil. Ne, jde po mně, zachraň mě, zachraň. Ani zač. Já nemám jak, jo, já vás tady se zapotím. Pojďte, toho už dáme.
Ty vole. Pak jde zabít. Dobrá, no, tak jsme se měli domluvit, že mi dá zase spánu. Chlap, ještě na ně, dokud to tankuje můj náj. Já mám mu stun. Mám. Třeba bych hankala, já zase nemám. Má někdo padíka? Nemám revive, já ho zvednu, až projdem ten dungeon. Revive? Já vás všechny zvednu. No, ale nemám Anka ani, že jo, a mám jsme jenom tři. No já taky ne. A má Miko? No. Anka. A dík. Ty vole, co to potřebuji? Kdy nás to vůbec oživí? Až jebíme teďka finálního bossa v eventu. Musíme zabít nejdřív bossa, no. Už teda nevím, jak zvládnem, ne? Teď jsou dva signature. Protože já umřu brzy. To nebyl ten boss, co tam, že jsme tam bojovali. Ne, to byl jakoby příběhový boss, ale teď půjdeme. Který ale musíme dát, to není bonus. Ale to se nedá bojovat v tom ohni, ne? Proto předtím utíkám. A jemu to nic nedělá, no? Ne. To bylo trošku divný, že bylo nic nedělá. To by bylo na trošku divné. Máte někdo místo na tu stavku po tom? Já ne. A ty jo ne, Robine. Jebejte se. Ne, on mě zastakoval. Nebížíme. On mě zastakoval, jsem za ním. Ten nej tam už je zůstat. Nemohl tam zůstat aspoň. Jde. Tam toho najítal zdrhej. Vří mi prdel. Nebyl by lepší tím ohněm probíhat? Nebylo, dává mordy jak svině. Za prvý ti to ubírá spalováním, za druhý pokově to na houby. Dobrý, já mu dávám docela slušný poškození, když mám manu. Můj nadává kryty, ale je zase dál nesmrtel. Pozor. Běž, rejvne, rejvne. Ty vole, heal. Ty vole. Ne, do píči. Já si učíká na tou stranu. Honem, Miko, uň, počkáme na něj, tady. Rejvne, co děláš? Počkáme na něj tady se můžu vyhealovat. Miko, Jsi rejvn zemře? Jo, Miko. No já s ním budu bojovat. Nedělej to, proběhni to. Počkej na mě. No tak my na tebe čekáme, ty jsi měl taky počkat. Máš heal? To je nějaký slabý heal, ne ještě? Nemám Ank jako jo. Maxuj ten heal. No, jedinej Mika má Ank. Nemám ho někomu dát? Já nevím, kdo užíte. Dobrý. Jestli tak hodej radši to, že jo? Ale střed tank. Berte si to někdo, vemte si to rychle někdo. Mám ho. Potřebuješ zpátky. Já mám tři volný místa, takže není problém. Potřebuješ zpátky. Ne, ono nás to portne, ne? No, dej mi to zpátky tu sílu. Tady nás to odportne. Ale dej mi to zpátky tu sílu. Pusím. Tam jsem mu dal sílu Rivnovi. Toto. Dík. To co sakra je? První je červená, že jo? Myslím, že jo. Můžem, kam jsi jde? Bo tam taťu teč, nebuď tam. Já dám raidnu vyrašit ten Anka. Heal. Dobrý, ten zemský je zblblej, zatím tam jenom stojí. A to běhnu z druhé strany. Nemám vzít jo, tu vefný, regeneration runu? No, ve mně něčím. A mi to nějak neefektovalo. Ale zatím stojí a čumí. Mě to neefektovalo, já mi to nehylnalo. Oh, jste byl moc daleko. Já jsem myslel, že to má větší range teda. Ne, zdechnu. Dává ty blesky. Bacha rejvne. Ježíš, co děláte? Já mu od něj nestačí utíct, ty vole. No, zabiju. Já taky asi od něj nestačí utíct. Mám ho. Pojďte sem. Modrou musíme vzít. No, ale na to... Ty?
Ještě, že jsem ti ten angál. Já vím, že vy se tam bavíte, ale já potřebuji pomoc. Ježiši. Tak co mám dělat toto? Vole, když jsem dával heal, kurva, do piči. On má 150 poškození, vole. My si dáme vedlo toho mose, mám, což nedáme, tak... No, to je... Vlastně nedáme už. Jedině to zkusíme zapnout ještě jednou. Když už teď kluci vědí, jak tady se dostávají čučky. Že se tady musíme fakt dávat bacha. To je na to. Jo. Vleký a dáble. Jo, asi jo. Ty to zkusíme ještě jednou, ne? No, ale jsem taky možná. Ty Raven to dá sám všechno. Pohodě. No, tak to zapneme ještě jednou. Pobiju. Rankový mission, jo? No, jasný. Dávej. A teď už to dám.